Zdarec lidi, zdraví vás Ravenger u dalšího videa. Máme tady TechKit a budeme zase zapalovat svíčku, když to tak řeknu blbě. Tak, máme třetí adventní neděli, pokud se na to díváte 15.12. A vidíme, že už máme dvě svíčky, takže můžeme zapálit třetí. A tenhle díl, jak si můžete všimnout, je zase hodně krátkej. A to z toho důvodu, že mě teďka Minecraft vůbec nebaví, tady ten TechKit. Prostě jsem se ho přehrál předtím, těch dílů moc není, ano, já vím. Ale neukončuju to, jenom to pozastavuju, až budu mít zase náladu na Minecraft. A v tomhle tom díle vlastně bych chtěl udělat takový trošku informativní. Co se bude vlastně dít v následujícím týdnu, když to tak řeknu. Takže mimo tady ten TechKit, což je vlastně v neděli, tak bych měl vydat Zaklínače jednoho po dlouhé době a chtěl bych vydat ještě, to určitě vydám, a to je nová série s Woodym, druhý díl, první je na jeho kanále. Je to vlastně náhrada za Ultimate Survival, tak to se můžete podívat. Není to Minecraft, je to úplně jiná hra. Tak snad vás bude bavit jako ta předchozí, jako ten Minecraft, jako ta mapa. A potom vám řeknu ještě jednu takovou novinku. Snažím se s jedním kamošem udělat Minecraft mapu, kterou bych potom vám chtěl dát, nebo jak to říct, prostě bych už chtěl potom zveřejnit, až bude hotová. Je to takovej myšmaš všeho prostě. To zatím jako máme zhruba tři čtvrtě té mapy. A no, co bych tomu ještě řekl, no prostě děláme na tom, když je čas, celkem dost. A bude to snad trošku, aspoň trošku propracovaný, no. Bude tam vážně úplně skoro všechno v té mapě. A tak, no, to byste asi měli vědět. Že vám to, snažím se to zkusit dodělat do konce roku letošního, takže prvního, nebo tak nějak prostě na přelomu o Silvestru jsem to chtěl vydat. Jenže jak to tak vypadá, nestihneme to. Ale to nevadí, aspoň to bude víc propracovanější a vydáme to někdy, nebo uvidíme, jak to bude všechno. Kdy to vydáme a tak, no. Čas zatím je, ale je to ještě hodně, co máme udělat. Vážně se s tím dáváme hodně práce, všechno důkladně kontrolujeme pro to. Děláme si vlastně vlastní testy, že jo, takže tak. A chtěli bychom právě ještě udělat potom druhou mapu, kterou už máme prakticky jako kdyby hotovou. Ale musíme si ještě zahrát, co to vážně půjde. A je to takové jenom předělání něčeho. Tak vám to řeknu. No a já to nebudu asi tady dál prodlužovat. Jsem rád, že jste si to prohlídli, to video, teda, no, že jste ho zhlédli, pokud jste ho zhlédli. Zapali jsme další svíčku, už máme jenom jednu adventní neděli. Nevím, jak to bude. Minule jsem říkal, že se pokusím natočit normální díl, nenatočil jsem, protože mě to tady to nebaví absolutně už. Uvidíme, jak to bude potom za ten týden. Když tak natočím zase jenom něco za kamerou, že bych si to připravil, to nemůžu říct. Uvidíme. Každopádně vám děkuji, že jste se na tohle video podívali a uvidíme se u nějakého dalšího videa v příštím týdnu. Takže to je ode mě všechno a zatím nazdar, čau.